Co by na tom bylo být podstatný, jako... Já nevím, každý si to přeje. Paráda. Aspoň, že mi tam nejde vidět hlava. No, hlavička. Hlavička, není vidět hlavička. Chtěla by si? Ne. Ukaž zvuk. Haló, haló. To je kvalitka. Tak, vezmeme si misku. Jsi blbej, co jste dobře. Česnek. A jde máš. Jsem blbá. Jsou sobko, tyjo, máte strik, nemáte strik, jste na druhou stranu. Už se na cvičí nesmí říkat ani jako, že to... Jak to? No nesmí se, to jsou nějaké nový pravidla. Takhle. Ty vole, už lítáte, už koukej. Už tady máme 5 lidí, ty vole. A já tam nic nevidím, jako. Tam je 5 dole. Dobrý den, zdravíme. Ahoj. No ahoj, no. Hmm. A co je? Nic. Co kdo bude dělat, ti babola má? Kačko, kdo tě domyslí? To je česnek, to není brambor. Jestli jsi se nevšimla, já dělám brambory. To je rozhodně divný. Ty vole. No, teďka pane jde, no. To jde vidět, jo. Je středa dneska, no, jo, tam třeba, sapko. Teďka baba jde, no, pořádka moje. A mě nikdo ahoj jde. No to říkejte nás to jako všeobecně, no ahoj, jakože nás zdraví. Neříkaj to všeobecně, takže ne. Tam není ahoj krťas lásko, přeci vidíš tam. Je tam ahoj lásko, takže. Jo, nevidím, měla by se naučit. Já tam vidím. Měla blíhanská, že mi řekla sama na kudák. Na takový zvěrstvo, jako jste vy, viď. Řekla by nám sama kudák. Ty musíš pomoct, sapko. Ty musíš pomoct. Fakt, to je lásko. Ty říš, že nám to je když jsme vypadli na hokej. To tě baví. To ti nevadí. Konečně si to zapnul, more. No jasně, to je jenom náhoda. Šestý den tam ještě nebyl. To by tam bylo napsáno, že to jsi poprvé. Ale tak neviděla jsem ho. My keči. Já jsem ještě v té době s tebou nebyla. Nebo někdo přejmenovaný. Guláš, jo. Jaký guláš zase? Ale je. Než. Pavolový guláš. Lesní guláš, Pavolovej. Jaký lesní? Uděláme guláš, Pavolový a hotovo. No víš, kdo to je? Ne. Parta, že je bary. Člověk, že nechu dáme parta. Litvinov už neumí hrát, už jejich vítězná série skončila. No my ten Litvinov. Ten dálíc neumyslí sad, vole. Ten dálíc neumyslí sad, vole. Tady je nejlepší vaření na CZSK-ček. Nejlepší je ten sen. Nevím, proč tomu říkáš čet, když ti píšou jenom dva lidi. Tak je tam 10 lidí, tak je to čet. I kdyby tam byl jeden člověk, lásu. Lepší je tam ten sen. Tak se randuka strany, ta zase no, říká, viděl jsi to. I kdyby tam byly tvoje bývalí. Kdo? Nic. Moje bývalí nikdy nechodili, lásko, na Twitch. Nekecej. Co je, no, sapko? V té době si nestavila. Ty bylo voda jako malé dítě, jo? Mám opět česnek, jo, kdyby náhodou zase padla brambora. Koukej, sapko, jo, koukej, počkej, ty něco ukážu. No, tak kde se vidíš? Hej, pako. Jo, ten ale jsou pády, ale se si nechci říct, že jsou chlapa. No dobře, jde. To mistrový nástřík, to není na mě lásko. Já nejsem mistr. Tak tam je zmíněná Lucka nějaká. No, a já hned do kratínka. Počkám. Já už mám dobu loupaný brambory, protože to jsou šlupky jak... Tak ty to umíš takhle loupat, já to takhle neumím třeba loupat. No, ale... no jo, ale vždycky mě tatínek úplně seřve, že loupu brambory takhle s... Zase, pička. Vy ty prsty plný šlupky. Já počkám, já to kam můžu udělat. Zase, pička.
Tak co, Sapko, co Pepa? Je i co Standa? Pepa je i tady. Aha, a tě nevzal sebou. Nebudu, musím tady Erku. Aha. Kolik tarče. On si tam hledá milenky určitě. Co když? No, a já nemám tatínka tím, protože mi jablou se mělou posadit. Ano, má dva Smajdolfe, dva přítele má. Má Standu a Pepu. Ve 12.05 končí. Bude jedný. Ty vole, Michale, ty. Ve 12.05. To je kolik? 12 hodin a 5 minut. 3 hodiny. 12 hodin. To vám končí, jo? No, že to tady celou dobu říkám, vy jste hluchý nebo co? To je vám rád. A já hned nebudu říkat, že já budu skrát. Tak já přeskal za tři hodiny. Prej, jsi frajerka, ti tady píšou, Sapko. Jsi hovno frajerka, že mají dva frajery. Já hned jsem prost. Tak já to seš to, se to, víš co. Jsi sněz, Biskonátor. Ale Míšo? No. No, ale Míšo. Já si učím tu škrat. Jak se to jmenuje, struhátka? Jo? Jo. Přesně, jeden penetruje prdej, druhý vagínu, mají to rozdělení. Nepočí tak mě chlapiče, no. Na krajíš, na psoušti. Ano, Míša? No. Ano, Káčulínko. Tak nic, už můžeš mlčet. Už jsem to išla. Jo. Našla. Našla, pašla. Nebo? Ano. Tak, pořádně nakrájíme. Na kousíčky. Česneček. Ať nás pálí břička. Mě už to pálí teď. Bo to cítím až teď. Sem. Stavka nějaká happy, asi měla klepec otáčka, pořádně, ono u ní nevíš. Když se tam vedou, tak 4 péra určitě, naraz. Můžu stáhnout. A dopustit další dvě. Tvé? Když nemá ty zuby. Má... Ne, moje ne. Moje malý péro by si tam šlo tak 10x, protože je malý. Spíš 20x. No, tak 20x, no. Ti brambory normálně pálí po česneku? Jo. Myslím, že si tam dává nákup, když jde do Albáče. Ty vole. Ona nechodí nakupovat, chodíme my nenecháme nakupovat. Ale energiťáky si tam určitě strká. Co ty víš? No, co my víme. Přesně. Co my víme. Tak. Česnečka máme. Tak. Tak jo. Tak. Nepálí tě to, jo? Tak, ne, tak. A to je česneček, hezky, na krání. Ale já jsem myslel, že ten česnek jako uděláš... Na kraj, jako natrouhám. No. Ne, proč? No, protože jsem to takhle vždycky dělala. A pak tam máš tu chuť, ale takhle velký kusy, že prostě... Aha. Nic. On se strouhá, česnek. Ne, lepí se na... Nech jako to tak, ale ono to možná bude dobrý. Každý to dělá jinak. Já to třeba stovám. Víš? Jo, víš? Jo. Ale každý to dělá jinak, my když jsme dělali na presi... Na hrubo na spočky, nastrouháme oloupané brambory, přidáme na drobno nakrájenou cibuli. No. To bylo slim. I ty chutná ti to, jo? Dám tam i cibuli. Jo. Tak já jdu pro cibuli. Je v tom. Suplejzu. No, víš, dám. Ano. Vím, vím. Jak se to dal jinam, ne? No, by to bylo.
kanál teď streamuje pouze na TikToku. Jakože Brunslík. Tam je Lucka. To je nějaká Lucka Králova. Nevím, to je, já si myslím, že to je od bydlů. Ne, žádnou Lucku jsem neprcal. To je holka od bydlů, ale lásko, fakt. Co by mě zajímalo, no. Že vždycky, když vysíláš no. nebo něco, no. tak jsou vždycky tak rychle na tom Twitchi? To jako nic nedělají, nebo... Že jim přijde upozornění. Ale tak můžou třeba být na záchodě, ne? No tak mají telefon u sebe. Jo, Brunslík. Brunslík je v klidu. S tím už jsem kamarád. S holčičkou je kamarád. S paní Ivou Červenou ještě ne, ale s panem Janem Brunslíkem ano. Co je lásko? Co? Skej. Jej, já. Podej mi to městičko, prosím. Děkuji. Nech mi to tady. A neřvi na mě. Já na tebe neřvu. Všechno nic neřeknu. Ty tady řveš na mě. Já vím, já myslím. Slipy mínus. Nenosím slipy. Mám trenýrky. Ne, co máš dělat? Neuděláš nič. Normálně kluci a holky poslouchejte. A nebinární osoby a tak. Normálně na nás někdo dělal minulej týden normálně objednávky. Lednice, kávovar, iPhone 16. iPhone 15. Nebo ten tam nebyl? Ne. Televize za 80, kdyby zaplatili, tak proč ne, ale tak ty vole, co to je za objednávky? Nechci se. Plus registrace na nějaké zprosté stránky. Co tam nesmí říkat? Já nevím, na porno asi. Už tam máš hlasu 0 diváků? 9. Ty já jsem slepá asi. To nevidět, vidíš? Slepnu. Ty slepneš i hluchneš. Ale už i slepnu. No. Takže kdyby tě nikdo ošával, tak by mi to asi bylo jedna, nebo kdyby tě asi neviděla. Lásko, lásko, měla by ses nechat to. Dej donát 500 EG. Ty vole, co to je za kanál? Kde to vidíš? Tam je upozornění. Kde? Čau Ježíši. To je ten Ježíš na koukáš? Ne, hejte, ne Ježíš. Ale ten chodí taky koukat na Ježíši. Ano, ano, Ježíšku. Nelubeš. Ne, jak se to? Tak, vezmete, nakrájíte na jemno. Musíš to říkat, když budu to určitě taky ví. Tak, vezmete cibulku. Tak. A jedete. Ano. Abychom si nepořezali ručičky. Já si prostě kousnu do té brambory. No. A i kdyby ten česnek byl prostě v tom. Třeba v tom je. To když. No, co když. Nikdo neví, co se v tom nachází. Tak, nakrájíš, že máš to tak, a pak to se bereš, bereš. Tak, nakrájíš najemno. Já jsem si toho dělám, to už. Kdo z vás tří umí nejlepší vařit, co z toho bude, bramboráčky? Kdo z vás tří umí dobře vařit? Záleží, co chceš uvařit.
Jak z vás tří, že jsme tady jenom dva? Myslíš ještě Sabinku, ne? A že ta je venku. No, tak my jsme tady i díla. Asi my dva skáčí jinkou. My jsme rození mistři kuchaři. My jsme kuchaříci. Malý kuchaříček na hlavičce. Ano. Co kdyby se tam dával ten, aby to četlo? Je to. No já nevím, já to nechci číst. Máš to telefon, nemáš, vej? Já nevím. A jak ono se to jmenuje? Jakom by si měl dávat pozor, nebo Twitch má nový pravidlo. Tady víš. Ne. Ne. Real time IRL. Jo, tady ten. Real time IRL. Jo, tady ten. Real time IRL, vidíš tam někde real time? Ne. Zpřísnili chlastání na Twitchi. Já jsem to tam psala, ale ono mi to tam šlo L. Už berou chlastání a ožírání se do sraček jako sebepoškozování. A taky si nesmíš dělat srandu, že narveš něco do nějakého třeba žitního otvoru. Cibulka. Jo. No, mám se tam. Tak aspoň to nemusíš číst ani ty, ne? No mě to nevadí, já si vezmu velký dětský nožík. Přesně. No já kdybych nekoukal na Ježíše Nazareckého, abych se to nedozvěděl, ale on se o tom bavil. Že už nebude moc dělat boží mučení. To je velký nožok. Já nemůžu ani zezat. Tak nezezej. A prej kdo udělá tu cibuli, já ne. Ty nemůžeš to být si platunka. Jako? Ty platunka je vždycky. A? Ty nějaký. Když se tak moje uplakaná a říká vždycky, Míšo, ne. Nedělej to. A já, jo. A ty ne. Nepochopila jsem to taky. Já taky ne. Dobře, to řekl. Jen tak. Aby už věc nestála. Jo, a ona řeč stojí? Ano. Aha. Ještě by mohl cít šmuel to na stream. Aspoň mi řekl. Možná po písmenkách. Tam nic neumí napsat. Tak má mikrofon, ne? Ty bych to řekl do mikrofonu, ne? Láska, to nefunguje, tak jak se na počítači, když tam máš klávesnici. A jo, vlastně. Pravidla šité na míru, přesně. Kde máš pravidla šité na míru? Tam je na bláhu. Pravidla šité na bláhu. Bláha je schovaný v Tajsku. Dneska naši učitelku, že měla úplně jiný oblečení než jako to. Ona úplně vždycky měla to stejný. No. A teďka tu středu si dala úplně něco jiného. No. Ale jako jenom tričko. Tam.
No ona v tom chodí furt. Jo. A jenom tričko si vzala jiný. Jo. Furt měla tu sukni a š... to, jestli to řekne. Uprděle. Ne, sukni furt měla a to punčocháčky. Punčocháčky, jo. No. Punčocháčky měla, jo. Hm. Byla stará, jo, tak nebude nic. Stará byla, jo. Jestli jsi na starý, nebo ano, jsem na starý bábu, přesně. No. Já tam pošlu za sebe náhradu. Petra Krakenátora Krakenise. On půjde s tím s Krokou. A nebo s tím s Kotlárem. The Clash of the Stars. A ty tam chceš? Ne, tam pojde ten. Kraken. Jo, že jsem se tě na to ptala, že vždycky jsem chtěl. Proti toho vojmu bych šel, to je jediný. No jo, ty jsi naše baculka, víš. Ano, já jsem, to je baculka. Ošukáš mě do baculky. Takový baculáček. Kochoťáček. Ty vole, taková hromada, jo. No, to bylo jenom... Přestaň to, jsi úplně... Bych ti řekla, co jsi. Ale nechci být prostá, nebo... Víme? Víme. Co mám dělat? Neuděláš nič? Já jenom ti tam bude trošku umyl, jo? Máte, nemáme novou tyč, čet. Tak ne, že mě prej nasedete, že ji zase rozbiju, prej. Asi. Káčulo. To jsi na mě nemluv, jo? Vůbec na mě nemluv, jo. Nehřeje se ten telefon. Brm brm, brm brm. Zdravíme pana abstinenta. Jo. Fakt jo, to je piči, proč se to vždycky posune? Ten telefon prostě není stavěný na streamování. Co si budem? Nazdar, pane Ava. Jo. Na tom celý nějaký zasekaný. Já to restartuju.